Tramvajová vozovna Motol stojí na Plzeňské ulici už od roku 1937 a v témže roce vznikla i trať končící na stejnojmenné zastávce. No a na zastávce vozovna Motol se právě teď nacházíme i my. Zastávka tedy leží na ulici Plzeňská v těsné blízkosti areálu vozovny. Od poslední rekonstrukce v roce 2010 je tu trať vedena v otevřeném svršku a nástupiště jsou dlouhá pro dvě tramvajové soupravy. Ta jsou umístěna naproti sobě s přechody přes koleje na obou koncích, ale přechod přes silnici je jenom na straně blíž k centru. Hned za přechodem je sjezdová výhybka výjezdu z vozovny směrem do Řep. Častěji využívaný výjezd do centra je asi o 50 metrů dále. Za to odbočky do vozovny leží asi 200 metrů od zastávek směrem z centra, až téměř u zastávky Motol. Tam koleje překračují silnici a slučují se do objízdné koleje vozovny. Stálicí je tu linka 9, která si jezdí už od počátku místní trati. Po prodloužení tratě do Řep se k ní přidala linka 4, kterou od listopadu 1994 nahradila linka 10. Změny linkového vedení v listopadu 2009 sem zavedli poslední denní linku 16, no a v noci sem jezdí 58 a 59. Protože jsme na poměrně odlehlém místě, není toho v okolí příliš k vidění. Za tímto lesíkem se však nachází motolské přírodní koupaliště. Za ním se zvedá svah a na tom stojí motolská nemocnice. No a nedaleko leží i motolský zámek, který je ovšem veřejnosti nepřístupný. A přímo v areálu vozovny je i střední průmyslová škola dopravní. Jak už jsem ale naznačil, zastávka a její okolí nejsou příliš zajímavé a proto si nezaslouží víc než 37%.